Já bych vám chtěl přednést úvod do výzkumu, kterého se začínám účastnit, takže já budu vlastně prezentovat cizí výsledky, ale i tak jsou velice zajímavé a chystáme se rozšířit na ještě něco mnohem zajímavějšího. A je to teda aplikace strojového učení do vlastně počítačové bezpečnosti. Konkrétně je to výzkum v tom, jak se dá předpovídat konkrétní uživatel, nebo respektive trackovat konkrétní uživatel, jen na základě toho, že má člověk, nebo má ten útočník, nebo nějaké DNS queries, DNS dotazy. Takže ta motivace je taková, je to takzvaný behavior-based tracking. To znamená, že na základě nějakých dat, které máme u uživateli, tak my jsme schopni rozpoznat nějaké typické chování uživatele, aniž bychom měli přesný identifikátor. Takže tady proskoumáváme ty DNS queries, nepotřebujeme cookies, nepotřebujeme IP adresy a cíl je teda přes vlastně nalinkovat jednotlivé uživatele, prostě trackovat jednotlivé uživatele v čase, aniž by nás detekovali. Takže ten scénář, to nastavení tohohle problému vypadá asi takto. Zde uživatel je reprezentován nějakou dynamickou IP adresou. Uživatel je tu jenom vlastně nějaký vlastně soubor DNS dotazů z nějaké IP adresy. A ta se mění každých 24 hodin. To nazýváme epochou, tenhle interval. Server, neboli ten útočník, který sbírá tyhle data a vlastně zaznamenává ty interakce z té IP adresy a dotazované vlastně webové adresy. A to může být třeba nějaký jako DNS resolver, třeba od Google nebo od koukoliv jiného, nebo nějaká proxy, případně nějaké, nevím, třeba nějaké reklamní agentury nebo servery. A vypadá to graficky zhruba takto. Tohle je vlastně záznam v čase, jsou tu vidět dvě epochy a máme tu vlastně k každému uživateli nějakou sessionu. A jsou tu vlastně zobrazený jako ty dotazy na konkrétní adresy. Každý uživatel má vlastně jinou značku, že, na tady tom obrázku. No a naším cílem je vlastně nalinkovat nebo identifikovat toho konkrétního uživatele z té první epochy k tomu konkrétnímu uživateli v druhé epoše. Případně zjistit, že tam není. Jen na základě těch DNS dotazů nazbíraných. Takže jakou techniku na to můžeme použít? Ukazuje se, že vlastně je to celkem jednoduchý klasifikační problém, kde vlastně ta třída je ten uživatel, instance je ta jeden soubor dotazů v té epoše od toho uživatele. Atribut jsou tu ty jednotlivé domény dotazované a hodnota je vlastně počet těch dotazů do té domény z té jedné epochy. A příklad je takový, že například máme tu tři domény a ke každé máme nasbíraný počet těch dotazů v té jedné epoše. No a to z toho uděláme nějaký vektor. A úplně jako jednoznačně. A to chceme potom klasifikovat přes ten čas. No a taková jako nejjednodušší metoda v podstatě je naivní
Bayesovský klasifikátor, nebo Bayesův klasifikátor. Je naivní, protože vlastně, nebo říká se mu naivní, protože předpokládá, že jednotlivé featurey jsou nezávislé na sobě. A když je jednoduchý, tak je velice úspěšný, zvlášť na problémech například z text miningu nebo v klasifikaci spamu. Se používá už dobrých 20 let. A vlastně asi možná víc. A ta motivace, proč se používá tahle metoda na tento problém, je, že se ukazuje, že ta distribuce těch frekvencí přístupů na jednotlivé domény vlastně splňuje nějaký power law, nějaká jako power law distribuce. Což je vlastně signál distribuce, která odpovídá právě distribuci jednotlivých slov ve většině přirozených jazyků. A takže jenom zhruba možná vysvětlím, jak ten Bayesovský klasifikátor funguje. Prostě čím častěji jednotlivé domény objevují během trénovací fáze pro nějakou třídu C, což je ten náš uživatel, a objeví se v dané testovací instanci, což je nějaký soubor těch dotazů v té poše, tím je pravděpodobnější, že tato instance patří k tomuto uživateli. Což je vlastně to nalinkování a těch instancí, těch uživatelů a k sobě. Protože na té textové klasifikaci se velice úspěšně používají různé transformace, tak zde můžeme použít taky na přístupové frekvence, na vektory přístupových frekvencí. A první z nich je TFN, a čímž vlastně já teď nevím, jak říct česky scale down. Ale v podstatě naškálujeme jednotlivé přístupové frekvence nějakou transformací, a kterou následně potom ještě znormalizujeme. A IDF je takzvaný inverse document frequency, a to musíme dělat před tou normalizací, a tím vlastně jenom snížíme váhu těch úplně nejnavštěvovanějších domén v tomto případě. A další transformace je, že do vlastně našeho souboru jednotlivých domén přidáme ještě nějaké n-gramy. A v tomto případě bigramy jsou dostačující. Takže nějaká evaluace, jak to vlastně vyšlo, tak první část evaluace je takzvaná cross-validace. Vlastně jenom si tu ověříme, že máme dostatečně užitečný klasifikátor. A zde tady na tom grafu vidíme, že vlastně transformace jsou efektivní. Zde to označení je, když je tam jednička, tak to znamená, že tam nejsou žádné transformace. A ta jednička a dvojka znamená, že dvojka znamená, že používáme bigramy, jednička znamená, že nepoužíváme žádné bigramy. A jinak samozřejmě jako nejúspěšnější je, když použijeme všechny ty transformace. Dostaneme úspěšnost 89%. A takzvaný recall. A
Tak, evaluace ve skutečném, vlastně na modelování na skutečných datech je taková, že tahle evaluace byla dělaná na datech, které byly nasbírané od uživatelů se statickými IP adresami, ale pro potřeby tohohle výzkumu se na těch datech simulovaly dynamické IP adresy, které se mění každý 24 hodin. A procedura je taková. Rozdělíme data na 24-hodinové úseky, pak iterujeme pro každou epochu takovým způsobem, že pro každého uživatele v té epoše nastavíme nějakou třídu a natrénujeme klasifikátor, ten Bayesovský klasifikátor, a s odpovídající instancí. Tak to je vlastně trénovací fáze. A v další fázi budeme testovat. Zkusíme předpovědět nejpravděpodobnější třídu pro každou testovací instanci v té následující epoše. A právě na základě toho modelu, který jsme postavili v té předchozí epoše. A nakonec porovnáme vlastně tyto predikce s tím skutečným logem, kde máme vlastně ty statické IP adresy, takže máme jednoznačný link mezi těmi jednotlivými uživateli. A nakonec reportujeme průměrnou přesnost pro všechny uživatele a všechny epochy. No, já ty výsledky přeskočím, že vlastně nejsou až tak zajímavý, a spíš se chci věnovat trošku těm způsobům, jak se bránit tady tomu. To, což je vlastně něco, co bych, na co se teďka zaměřuju. Takže z těch doposledních výsledků vychází, že z těch technik, jak se tomuhle bránit, které se vyzkoušely, jsou zhruba tři, a to jsou takzvané DNS caching. No, když máme nějaký cacheovací server, který vlastně cacheuje ty jednotlivé webové servery a vlastně schovává nám ty jednotlivé data, které se často opakují. A ukazuje se, že ta úspěšnost se změní jen nepatrně. Což je právě překvapivý výsledek, který by vlastně chtěl ještě víc prozkoumat. A další způsob je tzv. Range queries. To jsou v podstatě způsob, jak poslat takzvané dummy DNS queries. A v tomto případě se poslalo 5 náhodných DNS dotazů ke každému DNS dotazu. A zde ta úspěšnost vlastně spadla na pouhých 10%. A další způsob je velmi dynamická IP adresa. To znamená, že vlastně ta IP adresa se mění například každé 3 hodiny a v tom případě ta úspěšnost je 60%. Takže to taky není úplně ideální. No. Jo, jasně. Já jsem schválně nezmiňoval data, protože data byly to byly data, samozřejmě, jak už to bývá u univerzitních výsledků, byly to data od studentů ze vlastně univerzitní sítě, kde bylo asi 5000 uživatelů a data se sbíraly asi půl roku. A samozřejmě proběhlo všechna anonymizace a data jsou zcela neveřejná. A
Zde je vlastně zdroj nejlepší a článek, který právě popisuje všechny tyhle techniky a ještě mnohem víc. Rozhodně doporučuji se na to podívat, koho to zajímá. No a tím bych asi skončil.